Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude další z vánoční série. A dneska mám pro vás tipy na vánoční filmy. Já už jsem jedno takovýhle video točila, bylo tam konkrétně 6 tipů na vánoční dárky dneska. Dárky? Na vánoční filmy. Dneska jsem na to koukala, protože jsem si už nepamatovala, co jsem vám doporučovala, tak ať vám to nedoporučuju znova, takže se když tak na to video podívejte. Snad si pamatuju správnou stranu, myslím, že tady. A dneska tady mám nový filmy, které buď za tu dobu třeba i vyšly, anebo jsem je vám nezmínila, říkala jsem si, teď bych je jako zmínila, a nebo jsem na ně prostě přišla až teď, po těch asi 4 letech, 5 dokonce, panebože, po pěti letech, to je hrozný, no dobře. No, takže myslím si, že dnešní tipy na filmy, i minule jsem se vám snažila dát nějaký originální, ne jakože čtvery Vánoce, já nevím, Santa má bráchu a sám doma, protože to všichni jako znáte, všichni víte prostě o co jde, takže se snažím spíš nějaký jako jiný filmy, který prostě já jsem třeba do té doby neviděla, nebo mi nikdo nedoporučil, nebo si prostě myslím, že byste je měli znát, protože jsou za mě dobrý. Mám špinavý brýle, hrozně mě to štve, tady mám šmouhu úplně. První film, o kterém se tady dneska zmíním, jsou Královské Vánoce. Já jsem na to přišla loni, vlastně to dávali v televizi, ale nevím proč, letos to v televizi nedávají. A řekla bych, že loni to byla premiéra. Myslím si, že fakt to jako bylo fakt vedený jako v reklamách, že prostě premiéra, jo, je to nový film nějaký, nebo asi úplně novej nebyl, ale prostě byl poprvé na nově. No, ale letos ho nedávají. Z jakého důvodu, to nevím. Nebo jsem to nenašla, je možný, že to dávají někde v nějaký čas, který jsem přehlídla. Každopádně já už jsem na to letos koukala, protože jsem prostě pekla a mám ráda u toho koukat nebo aspoň poslouchat vánoční filmy nebo pohádky. No, ale tady ten film se mi líbil. Je to taková podle mě americká klasika, taková ta odpolední, jo? Taky si máte rádi tady ty filmy, tady toho typu, tak si myslím, že by vás to bavilo. Příběh je teda o tom, že je pár a ten bydlí v Americe, no a myslím, že to je Amerika. No, nevím, kde spolu bydlí. A ona se dozví, že on je princ, jo, protože on má přijet na svátky, teda jako za rodinou po dlouhý době, protože původně jel do toho státu jenom studovat. Myslím, že to Amerika úplně, to je jedno. Je to jedno. No a takže pojedou do té jeho země, která podle mě nějaká vymyšlená nebo něco takového. A tam má to království, že jo, takže ona musí se nějak jako přizpůsobovat a ta máma ji samozřejmě ráda nemá, protože není ona z královského rodu, je to prostě obyčejná holka, ale on je princ, takže by měl mít někoho, kde jako vznešenějšího rodu, původu, no a snaží se jim to samozřejmě překazit, taková to jako klasika prostě, že něco se jako děje a pak to jako vyvrcholí, jo, no, asi jako všichni tak si to jako dokážete představit, ale mně se jako líbí, že to je, je to jedna komedie, je to takový jako obyčejný prostě, jako já když jsem teď podruhý na ten film koukala, jak jsem si říkala, že jako chci taky nějakého prince a jako chci taky jako na nějaký zámek a prostě tam být v těch pokojích a tak, a jako užít si to, ne, jako prostě je docela sen, takže si myslím, že je to taková jako fajn odpočinková romantická komedie, myslím, že se na to můžete podívat jako v páru, v rodině, děti, dospělí, jo, myslím si, že to je jako film pro všechny, mě to teda jako ohromně bavilo. Druhý film bude něco českýho a bude to pohádka konkrétně a je to Princezna zakletá v čase. Myslím si, že to je buď to pohádka minulýho roku nebo toho roku ještě předtím, ale je to jako relativně nový. Myslím si, že to bylo v televizi poprvé letos, já jsem to právě letos poprvé viděla a jako úplně jsem si jako neříkala, jo, to bude pohádka, na kterou se fakt chci kouknout. Ale pak jsem jako šla kolem televize, rodiče to mě nezaplí, říkala jsem si, vypadá to zajímavě. No a pak, když jsem se na to koukala, tak vám fakt můžu říct, že to byla pohádka, u který jsem fakt jako vydržela koukat a fakt mě to jako zajímalo. Je to takový, jako svým způsobem takový záhadný, protože ona je právě ve 20, když vlastně dosáhne 20 let, tak bude zakletá v čase. Ona ale jakoby neví, že bude zakletá v čase, ona prostě bude vědět, že se na ty 20. narozeniny něco stane, nějaká kletba, no ale vlastně zůstane teda zakletá v čase a jeden jediný den se jí bude pořád dokola opakovat a ona se musí, že jo, snažit se z toho nějak vymanit. A je to docela dlouhá pohádka, asi 2,5 hodiny má, si myslím, bez reklam, vím, že s reklamama byla fakt určitě 3hodinová, no ale líbilo se mi, že je taková, jde vidět, že prostě já jsem zvyklá na český pohádky od ČT jedničky, která má takový ten svůj styl, který já mám hrozně ráda, prostě typický český.
Já moc český věci nemusím, ale pohádky se mi fakt líbí, i ty nový. No ale tady to je, vlastně dávali to na prvně, takže to je nějaký jako takovýhle jako typ pohádky. A bylo to takový jiný, takový jako vyspělejší, úplně jsem si říkala, že mi to přijde, kdybych jako takovýhle typ pohádky v životě neviděla. Je to takový na naše jako poměry, mi to přijde takový jako hrozně zvláštní jiný, odlišný. A vlastně se mi to líbilo, ale podezírám je z toho, že to je dabovaný prostě. I když tam jsou český herci, tak ten zvuk mi prostě nepřijde jako nedabovaný, nevím, hrozně mi to jako vadilo. Prostě mě to jako rozčilovalo, nevím, fakt prostě mě tady ty věci vadí, si takhle všímám detailů. Ale příběh je fajn, myslím si, že to bude napínavý pro děti ještě jako víc, ale i mně to přišlo jako napínavý a hlavně zajímavý takový, že nevíte vlastně, co se jako stane. Že to není taková ta předvídatelná pohádka, něco jako, jsou dva lidi, zamilujou se konec. Jo, prostě mi to přijde takový i trošičku jiný, no, originální. Dalším filmem bude komedie, která se jmenuje Přežít Vánoce. Já jsem se dívala, že jsem vám to nedávala minule do těch typů, ale mě se tady ten film vždycky hrozně líbil a v televizi už jsem ho neviděla dobrých určitě 5 let. Nevím, co se prostě stalo, jestli měl nízkou sledovanost, ale už ho prostě v televizi tak neuvidíte, takže se musíte najít. Ještě jednou jmenuje se to Přežít Vánoce. Je to fakt starý film už, teďkon, a jako vždycky si to uvědomím, až když se na to jako podívám a vidím ten rozdíl oproti tomu, jaký, jako kam to všechno postoupilo a jak teď jsou kvalitní ty filmy, takže docela jsem jako koukala, že prostě je tam vidět ten rozdíl, nebo já ho aspoň vidím. Je to o tom, že je jeden hrozně bohatý chlap, ale uvědomí si, že na Vánoce vlastně vždycky byl sám a jelikož se s ním rozejde přítelkyně, tak by chtěl být s někým na Vánoce. No a rozhodne se, že by vlastně chtěl strávit Vánoce v domě, kde jako bydlel. No ale tam už někdo bydlí, takže on tam přijde za tou rodinou a přemluví, aby předstírali, že jsou jeho rodina. Normálně má i jako právníka, podepíšou smlouvu o tom, že on jim dá hodně moc peněz, nepamatuju si přesnou částku, $100,000 nějak tak, fakt jako dost peněz za to, když budou na svátky předstírat, že jsou jeho rodina a budou prostě s ním třeba chodit pro stromeček, zpívat koledy a takhle. Ta rodina se skládá vlastně máma, táta a syn, takže on má jakože bratra, pak tam přijede jako ségra a vlastně je to takový, je to jako komedie, komediální, ale samozřejmě tam je taky jako něco jako romantického, že nějaká láska jako ve všech komediích, ale přijde mi to takový vtipný, ačkoliv teď už prostě jako vidím, jak je to starý a neznamená to, že by to jako bylo starý špatný, ale že jako kdybych se na to koukla před 10 lety, tak jsem z toho jako fakt o hodně víc nadšená, než třeba jsem z toho teď, ale pořád si myslím, že je to dobrý film a stojí jako za zhlídnutí. Teď naopak film, který je novej, dejme tomu, určitě jako bych to brala do těch novějších, a to je Táta je doma. To je úplně že topka, z toho jsem fakt odvařená, z tady toho filmu, miluju to. Vlastně je jednička i dvojka a ta dvojka, myslím, vyšla asi 2 roky zpátky nová, takže ta je jako fakt nový film. A je to vlastně o tom, hraje tam, já nevím, jak se jmenuje teď ten herec, ale jestli znáte jako Elf, ten film, právě taky, jak tam si hraje Vánoční skřítek, se to jmenuje v češtině vlastně, tak ten tam přesně hraje a hraje tam tátu, ale nemá svoje děti, ale jsou to vlastně jako nevlastní děti, protože se najde, že holku nebo manželku už vlastně, která má syna a dceru, jestli se správně pamatuju. A že jo, snaží se, aby ho prostě měli rádi a je fakt hrozně hodnej, jo, není to, že by byl na ně hnusnej nebo tak. Je hrozně hodnej, tak jak i ten herec prostě vypadá. No, ale ty děti prostě se na ně nemůžou zvyknout a pak najednou se stane to, že prostě ten syn mu řekne tati, takže on úplně prostě se tam rozbrečí, že jo, je takový citlivý. No a bude hrozně rád, ale přesně v ten moment přijede jejich pravý táta, že jo, všechno jako to jde úplně do háje, protože prostě táta je táta, toho nikdo prostě nenahradí. No a samozřejmě oproti němu udělali úplnej opak, já taky nevím, jak se jmenuje ten herec, ale on je úplně, že fakt to vidíte, to je chodící testosteron prostě, jo. Takže to je prostě chlap, jo, že má prostě svaly, přijede tam jako na motorce, takový ten drsňáček prostě, jo, proto tu rodinu opustil. No ale ty děti už ho zbožňují, on prostě nemá žádný jako pravidla nějaký, jako že by se dětem nesměli dát sladkosti, takže ty děti ho strašně milují a celý ten první díl je o tom, že oni mezi sebou že ho soupeří, on se s ním nejprve ten hodnej táta, ten nevlastní, snaží nějak jako zkamarádit, ale zjistí, že to jako nejde, najednou má pocit, že prostě ten pravý táta je opravdu jako lepší ve všem, že jako už je ta manželka k němu víc jako přilnula a tak. Takže ten první díl je celý jako o tom a je to fakt jako hodně povedená komedie. Já nevím, mně se to fakt jako strašně líbilo, je to rodinný
ale nemusíte se koukat jako i v rodině, já jsem na to tenkrát koukala sama úplně, mě to fakt jako, se mi to líbilo. No a pak přišla dvojka, která mi přijde snad ještě lepší. Myslím, možná nevím, který díl se mi líbil víc, ale ta dvojka je taky super, protože tam zase jedou. Protože tam jsou už potom jako dvě rodiny, jo? To vám nechci právě jako prozrazovat, jak se to stalo, ale jsou dvě rodiny a jedou vlastně na Vánoce. To je vyloženě vánoční díl, proto trávě na Vánoce. No a jedou na dovolenou vlastně na nějakou chatu, na dovolenou prostě nahoře jedou v těch rodinách a berou i svoje táty, takže tam se taky jakoby ještě přidávají další herci, který jsou vlastně úplně stejný jako ten charakter toho táty, to znamená hodný táta má hodnýho tátu, zlej, nebo takový ten jakože frajírek má prostě i takovýho tátu, protože vás prostě vychovávají ty, který jako mají podobný jeho charakter, proto z vás jsou ty lidi, kteří z vás jsou. No a tam se zase stane jako spoustu jiných věcí, řeší se tam jako ty dohady mezi těma rodinama, ty rozdíly, že prostě někdo jako je povolnější, někdo má ty pravidla a takhle a je to takový jako prostě vtipný, opět je to komedie a je to taky jako moc hezký. Já si myslím, že to je fakt jako vtipný, že to je fakt vtipný, hezký, vánoční, zasmějete se, máte vyklidněný prostě pocit a jdete prostě spát. Tak. A dávají to v televizi letos, takže myslím, že Prima, nebo Prima Max, něco takového. Vánoční koleda. Já si myslím, že to možná i znáte, to taky dávají v televizi už nějaký ten rok a je to animovaná pohádka, která je taková strašidelná, bych řekla, nebo já z toho jako kolikrát neměla dobrý pocit. Je to vlastně na ten způsob vánočního ducha, já nevím, jestli jakoby znáte ten příběh, to je o tom, že vždycky je nějaký jako člověk, který potřebuje nějakým způsobem jako si něco uvědomit, tak za ním přijdou tři duchové, že jo, minulosti, přítomnosti, budoucnosti. A vlastně vám ukážou každý ten den něco, co se stalo v minulosti, co vás jako změnilo, co se děje teď v přítomnosti a vy to nevidíte a co se stane v budoucnosti, když s tím budete pokračovat. Jo, já jsem takhle doporučovala právě v minulém videu z těch vánočních tipů na filmy, tak jsem doporučovala vánoční návštěva, což je přesně na tenhle způsob. No, já nemůžu mluvit už ani. No, ale vánoční koleda je o takovém jako vyloženě dětkovi starým, který je prostě takový ten morous a zaměstnává lidi, kterým prostě nechce pomalu ani platit, přitom vlastně rodina toho zaměstnance je na tom opravdu jako špatně, má nemocného syna a fakt by to jako potřeboval a taky za ním přijdou právě za tím dětkem ty duchové, ale tohle mi právě přijde jako docela strašidelná část, protože samozřejmě ty duchové se nějakým způsobem vás musí najít, takže tam je to docela jako, kdybych byla dítě a bylo mi třeba 10 možná ještě dobrý, ale kdyby mi bylo třeba 5, tak se fakt bojím, protože je to takový, kolikrát jako nepříjemný jsou to duchové a chovají se tak jako zvláštně, no a samozřejmě ho vezmou do minulosti, do přítomnosti i do budoucnosti a žijou za tím účelem, aby se změnil, jak to dopadne, se můžete podívat, ale mně se to teda jako moc líbilo a je to takový ten přesně jako styl, že to není prostě sladká pohádka, úplně všechno je růžový a takhle, ale přijde mi to taky víc realistický. Myslím si, že to zaujme jako i starší lidi. Opět podobný příběh toho vánočního ducha. Bejvalek se nezbavíš. Tohle je jako film prostě pro nás jako starší, pro dospělý, už bych vyloženě jako řekla. Pro dospělejší, chápete, prostě není to pro desetiletý děti. Ty by to možná ani nebavilo, ale když možná i jo. Ale je to o tom zase ten styl toho, ale máte nějakého chlapa, který je hrozně jako děvkář a vlastně se jednou už jakoby skoro zamiloval, ale nechal toho prostě, protože je takovej. No a přijde za ním prostě duch Vánoc a to bude jeho, myslím, děda nebo strejda, který ho právě tohle naučil, tohleto chování, že prostě ženský jsou prostě jenom na to, aby se využívali a takhle. No a vezme ho právě do minulosti a ukáže mu i jako svoji minulost do přítomnosti a do budoucnosti, jakože to dopadne, že jo, že třeba jako nemusí mít potom už nikoho nikdy a že jo, všichni taky můžou nesnášet za to, jak se chová. No a opravdu těch jako holek vystřídal hodně a je to taková fakt jako komedie pro dospělý, že prostě tam se pobavíte u toho, protože je to prostě vtipný, ale zároveň jako je na tom jako pravdy, já se vždycky jako dojímám u tady těch filmů, že prostě, když to dopadne nějak hezky, nebo právě vidíte, jak to jako dopadá v reálném životě. A myslím si, že tohle je jako film, který když se jako na to kouknete, tak si řeknete, že se to stává úplně jako běžně. Ne, že by za váma chodili vánoční duchové, ale že
jako ta situace, která se tam řeší, je úplně jako běžná denní, jakože kluků, který jsou děvkaři, je hrozně moc a všichni by jako tady toho vánočního ducha jako potřebovali, takže pane bože, prosím tě, jestli se nás slyšíš na nebesích, dej jim vánočního ducha, ať to konečně uvědomí. Jo, takže všem klukům, kteří jsou děvkaři, doporučuji se podívat na tento film, abyste věděli, jak dopadnete vy svině. Tak jdeme dál. No úplně posledním filmem je taková jako klasika, že to je taky jako starší, všichni to znáte, ale já jsem to na Vánoce dřív nikdy neviděla a je to Pretty Woman. A jako není to úplně vánoční film, že jakože snížek a tak, prostě popelka to není. Ale dávají to vždycky na Vánoce, jako vlastně nevím z jakého důvodu, ani nevím, že by tam byla jako zima, nebo se tam nějak Vánoce řešili. Každopádně jsem si říkala, jo, dávaj to na Vánoce, dám jim to jako tip, protože reálně je to dobrý film, jako hraje tam, že o Julia Roberts a ten pán Richard Gere? Snad jo, snad jsem se trefila. A jako tohle je zase, tohle je jako vyloženě fakt bych řekla pro starší, to jako asi nikoho mladšího bavit nebude, takže jestli mám 15+, tak bych se na to jako zvážila se na to kouknout. Julia Roberts tam hraje teda prostitutku, která se dostane právě k jednomu bohatému pánovi, no a on místo toho, aby jí jako jenom zaplatil za sex, tak jí vlastně zaplatí za to, že s ním stráví nějakou dobu a bude jí normálně jako ubytovávat na hotelu, všechno jí to jako platit, pak jí prostě koupí oblečení a takhle. A ona právě, že jo, když jako byla prostitutka, tak nějak jako neměla nějak na extra věci, neuměla se nějak oblíkat, vypadala prostě jako prostitutka, ale díky němu vlastně začne jako vypadat opravdu jako Pretty Woman právě, proto se to tak jmenuje, že jo, jako dáma. A prostě se z ní jako i stane novej člověk, všechno to jako pochopí, že vlastně už to jako nechce dělat. A hlavně ona s tím teda jako tím, že s ním strávila ty dny, tak se tím vydělala hrozně moc, protože on byl opravdu bohatý a on to tak udělal na schvál, že jo, protože jí chtěl trošku tak jako vysekat z takovýhle věcí a povede se mu to samozřejmě, víc vám k tomu jako říkat asi nebudu, prostě se na to podívejte, je to taková romantická komedie, tohle je jako typická romantická komedie, ale je taková jako zajímavá, že jo, neznám žádný podobný film, jako je Pretty Woman, možná proto to mělo takový úspěch a hlavně v té době. V té době je to opravdu staré, ale je to moc hezké, podívejte se na to. No a to by byly všechny filmy. Vždycky, když točím nějaký video, kde vysvětluju něco, ještě k tomu vyprávím příběhy, mi přijde, že vůbec moje myšlenky lítají takhle. A vůbec neumím věci vysvětlovat, takže doufám, že to dávalo nějak smysl, že jsem to sestříhala tak, aby to bylo nějak jako ucelený. No a nám zbývá jakože týden do Vánoc. Týden. Absolutně nechápu, kam to zmizelo, ale užijte si to, protože vlastně teďkonc už vyjde tohle poslední video před Vánocem a pak už vyjde jenom vlog z Vánoc, takže tak. Tak se mějte hezky, užívejte Vánoce a ahoj.